Hezký den, vážení přátelé. Vítám vás z webu životbezhranic.cz. Dneska bych s váma rád promluvil o e-booku Magická slova mistrů života, který jsme před časem vydali a na který se nám neustále vrací spoustu pozitivních odezev. Máme neuvěřitelně moc pozitivních referencí, protože kdokoliv, kdo si knihu stáhne a kdo ve skutečnosti si ji přečte a začne uplatňovat ty věci, které v té knize jsou, tak je z ní docela hodně nadšený. Jo, s x lidma jsme mluvili, x lidí nám dalo zpětnou vazbu a ten e-book se opravdu povedl. Opravdu je nějakým způsobem magický. A opravdu ve skutečnosti, když já si vzpomínám, když jsme ten e-book společně psali s Ondřejem, tak ve skutečnosti jsme zažívali dost zajímavé jakoby věci. Měli jsme možná nějaké vyšší napojení nebo prostě něco skrze nás. V podstatě ty informace posílalo a my jsme je prostě dávali nějak jako na papír, do Wordu psali. Takže prostě děli se dost zajímavé věci a myslím si, že ta energie, která tam byla při tom tvoření jako takovém, tak tam pravděpodobně neustále je. Jo, takže pokud jste si dříve třeba přáli nebo uvažovali jste o koupi toho e-booku Magická slova mistru života, ale prostě jednoduše nebyli jste si jistí, jestli je ten e-book nějakým způsobem pro vás nebo náhodou není, nebo prostě jak vám bude jakoby sedět, jaký z něj budete mít pocit, tak je tady jedna velká příležitost. Rozhodli jsme se ve skutečnosti k tomu, že vám dáme nějakou část toho e-booku naprosto zdarma, abyste si mohli jste si prozkoumat ty věci, mohli jste si prostě zjistit, jestli ten styl toho psaní je takový, který vám bude nějakým způsobem jako sedět. No a pak, když jo, pak samozřejmě máte možnost upgradeovat tu verzi toho e-booku jako takového. V každém případě dostanete spoustu dárků, spoustu, řekněme, hodnotných informací, které k vám jsme schopni poslat naprosto zdarma, abyste si ty věci prozkoumali, abyste si ty věci osahali, abyste si přečetli a udělali si svůj vlastní závěr. Jo, to znamená, jestli je tato příležitost něco, co vás jakoby zajímá, tak ve skutečnosti klikněte na odkaz pod tímto videem, najdete tuhletu stránku, kde máte možnost si přečíst dále o nějakých jakoby, řekněme, informacích ohledně jednak toho e-booku a ohledně té příležitosti jako takové, co ve skutečnosti to od vás bude žádat, abyste ten e-book mohli takhle jakoby získat. No a to je z mé strany pro tuto chvíli všechno. Popřeju vám krásný zbytek dne, ať se vám e-book líbí a budu rád za každou jednu zpětnou vazbu, kterou ke mně pošlete. No, takže mějte se parádně, přeju vám hezký zbytek dne a ať se vám moc daří. Naschledanou.